básnici po šesté. Tati, proč nemáš žádnou ženskou? Tebe už ženský nezajímají? Najdi si pořádnou ženskou. Už kvůli tomu klukovi. Starej se o svý děti, jo? Pánové, klid. Hlavně, že jsme plní testosteronu a inteligence. Myslel jsem, že přijede rychlá lékařská pomoc a rychle mi pomůže. A já ti nejsem dost rychlej? Prostě dřív jsme oblbovali holky my, teď oblbujou holky nás. Jo, pane doktore, kdyby vám bylo 18.